Jurek Attack 2,5 je dvouplášťový stan do středně náročných podmínek, který se hodí k častějšímu užívání. Stan obsahuje vnitřní stan, tropiko, dva duralové pruty, dlouhé a krátké kotvící šňůry, stanové kolíky, obal na stan a nouzovou opravnou sadu. Stanové tyče se u Jurka připevňují pomocí napínací šňůry a háčku. Je to poměrně jednoduchá aplikace. Po napnutí všech napínacích lanek zaháknete tyče do připraveného oka u rohu stanu. V horní části je zajišťovací patka, kterou přicvaknete na jednu z tyčí. Samotné tropiko se upevňuje ke konstrukci suchými zipy, které jsou z jeho vnitřní strany. Stan je samonosný, což znamená, že ho můžete klidně přenášet nebo na tvrdém, nebo naopak písčitém podloží ho nemusíte přikolíkovávat. Tropiko se přichytí společně s vnitřním stanem pomocí kolíků do země. Za pomoci napínacích ok a napínacích šňůr tropiko i stan následně dovypne. Stan má po stranách dva větrací otvory, které jsou kryty z vnitřní strany síťovinou proti hmyzu. Stan má jeden kód, který je na zip. Vchod je vybaven malou apsidou, tam můžete například přes noc schovat boty nebo baťoch. Samotná vnitřní strana stanu má jeden svislý a dva vodorovný zipy. Samozřejmě každý den zvlášť a levá strana je síťovaná. Po případě, pokud by vám byla zima, můžete zavřít klasicky z vnitřní strany a otevřít celku.